Takže ještě před začátkem videa bych vám chtěl říct, že tohle video má takzvaný hrubý edit, takže mi můžete do komentářů napsat, jak se vám to líbí. Takže čus lidi, já jsem Jumana a vítám vás u Nešovrigen, no a dneska tak tady jsme spolu u hry Forza Horizon. Tak ono, tady si úplně nemůžeš napsat své jméno, takže tady nějaký musíme hold selectnout. Teďkon se nám to zoptimalizuje, aby jsme tam měli to nejlepší rozlišení, ale zároveň prostě nejčistší hru. Ale jako v mém případě je to trošku zbytečný, protože já mám RTXku, no a na tý prostě vím, že rozjedu úplně největší detaily, protože to podporuje umělý navyšování snímků. Jo, a potom už je to prostě úplně v pohodě. Tak a taky bych vám chtěl říct, že mám Forza Horizon Premium, no a kvůli tomu tak tady už budu mít rovnou z basicu Hot Wheels, budu tady mít nějaký balíčky s nějakýma autama, budu tady mít nějaký domy za free, jo. Prostě to premiumko je taky lepší, co si budem. No a protože já mám volant, tak můžete do komentářů napsat, jestli mám další video, nějaký video třeba s volantem, protože jo, klidně bychom to mohli udělat. Tak já teď tady ten volant mám zapený, ale já bych se ho chtěl odpojit, ale nevím, jak je to kabel. Tak teď konc se nám tady spustí takovej úvodoční, jak to říct, event. Ta grafika je krásná, jo, to musím podotknout. Home. The most beautiful place on earth. Where everyone is welcome. Together, we can explore the wonder and beauty of Mexico. Jo, to Mexiko, kde se to odehrává, tak je jako fakt pěkný, jo. Hlavně ta grafika je úplně krásná, hoši. Hlavně máte tady asi 799 aut, nebo 899 tak nějak, no a nějaký z nich si teď teda představíme, no a tou asi nejlepší formou a to tím, že prostě tady vyskočíme z letadla a prostě pojedeme. Tak pojď, Svarto. A tady na to krásně ukáže na videočku. Ta grafika je jako pěkná, i takhle při jízdě. Jediný, co je taky jako nepěkný na tom first personu tady v těch autech, tak je to, že ty ruce takhle prostě cukají. Tak, pěkný slow motion jump a jedeme. A jimby. Tohle je jinak taky, že nic moc auto. Ano, základem toho premium, tak jsou taky jako pěkný. Pěknější auto, když to tak řeknu. Tak jumpujem to, to je přeci jasný. Připrstím na jeden. Trošku provozu tady bude nám hlásit. Tak se s ním snad nějak popasujeme. Cinematic záběr. A dojeli jsme s prvním autem a hnedka jedem na další samozřejmě.
A konečně máme nějakého pěkného sportáčka. Písečný speed. A jedem bebe. Jedem někam do písečný bouře, to tak vypadá. Jinak tohle auto je lepší než tamto, jednak je taky sportovní, jezdí rychlejš. Ale já vám dám takovou radu do závodu. A to, že do závodu, tak si berte třeba klidně nějak pomalejší auta, protože jaký auto si vyberete, takový vám to přizpůsobí vlastně ty protihráče. Ty auta od protihráčů. Tak když si vezmete nějaký fakt pomalý auto, tak i vaši protihráči budou mít fakt pomalý auto. Tak dobré je ten ukazatel stopy, že nám prostě bude ukazovat, kdy máme přibrzdit, kdy je to jako se v pohodě. Tak a vyhníme do bouře. Excuse me, bro. A třeba tady, když prostě úplně nevidíme na silnici, tak je dobrý, že prostě je vidět na tu stopu, takže tak je ideální se držet ty stopy, ale v závodech tak NPCčka samozřejmě jedou ve stopě, takže se ti občas vyplatí úplně v té stopě nejet. Tak další pěkný cinematik a s ním přichází další autíčko. Nebo ne? Hrom v džungli. Pěkný Porschátko. I když není zase tak pěkný, to bude mít v pohodě, že? Flamingos. Tak co je tady dobrý na té klávesnice, tak je to, že když prostě tyhle auta většinou nejsou úplně jako nejvíc ovladatelný, tak je to právě na klávesnici dobrý to, že kdykoliv můžete dát brzdu jít do driftu a na klávesnici se docela v pohodě driftuje a měl by to zvládnout prakticky každej, jo. Nebo pod mostíkem, co? Pod mostíkem. Jumpujem to svarto. To letadlo, který tam letělo, tak dělalo úplně klasickou věc z GTAčka, prostě musíš vždycky v GTAčku podletět most. To je přeci jasný. Další minijumpík. Tak, pěkný cinematik. Na Flamingouse a určitě teď zase dostaneme další auto a teďkonc už by mělo být poslední. Ano, ano. A teďkonc dojedeme na festival. Rovnou mám zamáčklý Včko, protože teď nějak nás to pustí do hry, tak nejsme pozadu. Tohle je super auto, který je v podstatě bych řekl možná trošku promovaný, no. Vidíš ho na screenshotu základním z načítání Forzy. A podle mě se to zaslouží, protože je to super, drží se to na zemi, rychlost v pohodě. Já měříme to teď i nějak čas, asi všemo. Tak, skilly úplně naplno samozřejmě. Občas nějaká ta značka, občas nějaký ten sloupek. Protože to prostě k Forze patří. Ale teď prostě jenom čas chill a jedem 300 za hodinku, úplně v pohodě. Já
já mám zamáčklý Včko, ale borec stejně prostě NPCčko je udělaný, takže on nepřede jdem, což mě trošku mrzí. Trošku, ale to je na pohodě, že jo. Ale už jsme tu a cinematic opět a zas. Na krásný letadlo, na krásný Mercedesík. Party people, and we are just getting started. Please welcome our number one superstar to Horizon Mexico. Dobrý je na Forze, že má plně supported prostě to, že tam máš český jazyk v titulkách, samozřejmě nemůžeme být to super náročný. Tak samozřejmě potom si to ještě můžeme nějak upravit, můžeme si tam změnit vlastně vše oblečení, protože postupem hry budeme unlockovat nějaký oblečení. Nickname jsem si dal Fox, protože proč sakra ne? A navíc čím on tam úplně nebylo, takže co mám, že jo, dělat. A teď on sám to dá ještě asi pár cutscén. Hey, my friend. Okay, vamos a ser de banda. Tak tahle statypečka bude potom pro příběh taky trošku důležitá osoba. This is quite a collection. You've got taste. I'll get them over to the garage. But which one are you taking out first? Alejandra. By možná mohlo být spíše Alexandra. Tak, ale máme si vybrat asi něco, co chceme do garáže. Superu nechce, to jsem už zkoušel. A bylo to docela otravný. Takže třeba tohle si vezmá, to by mohlo být good. Tak, teď si asi customizujeme SPZ-ku. Yes. Můj nick úplně tady nevychází. Tak, takhle to asi můžeme nechat. Vypadá to docela good a tak když se ještě kouknu, tak ještě asi to defaultní, takže potvrdíme. I'll get the rest of your cars to the garage. Gives me a little more time with them. A přidali jsme to do garáže. Let's go. Tak doufám, hey, že nám tam dají náhled do garáže. Arrived, tak, no a na tohle tak se podíváme v dalším díle. No a já se na vás budu těšit a čus.